z tohoto místa se stane svaté místo, kam každý člověk, který má dobré srdce a snaží se o dobro, může přijít a posedět. Nemusí být pokřtěný, nemusí být nutně věřící, ale chce se setkat s tím, kdo nás přesahuje. Pro nás živým Bohem. A vy všichni jste toho svědky a přítomní. Proto tu jsme. Také proto. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. Naštěstí podařilo, několikrát jsme stanovy podepisovali, několikrát jsme je museli měnit, kvůli tomu, že soudní instituce na to měly trochu jiný názor. Nicméně vše se podařilo. Když jsme měli tuto administrativu za sebou, požádali jsme pana architekta Hoffmana, který přizval pana architekta Sancheze, aby přišli s návrhem. Několikrát jsme o tom krásně mudrovali u Hanky a Jury Petru v jejich domě. Následně jsme se potom rozhodli a Hanka oslovila Šárku Rotterovou, právě autorku té nádherné vitráže, a také z hlediska těch kovářských prací bratry Dajzovi. Bezesporu jsou mezi námi, klidně přijďte takto k nám blíž. Pojďte, chlapi. No a samozřejmě i Honza Čížek. Ano, Jenda. Jenda Čížek, který dělal tu úžasnou kamenickou práci. Samozřejmě, že by všichni dělali spíše za symbolický příspěvek, tak minimálně materiál něco stál. A já tady mám poděkování těch, kteří přispěli. Byly pořádány dva koncerty, jeden v Kyjově, druhý v Kostelci. Přispěli také tetky z Kyjova, přispěli Hanka a Jura Petrů, přispěli manželé Okáčovi, Markusovi, Pavlína Zálešáková, přispěl Joška Kouřil, také manželé Petr a Věrka. Věrka a Petr Petru, manželé Langáškovi, Šalšovi, Šikutovi, Jana a Bohdánka Petru, máma Ličkost a také Pepa Pokorný. I město Kyjov se podílelo částkou 20 000 korun. Nicméně,
Už staří Římané říkali dux femina facti, za vším hledej ženu, Francouzi říkají cherche la femme, a my říkáme za vším hledej ženu ráznou, energickou, ale neskutečně vlídnou a lidskou. A dovolte mi, abych za nás za všechny touto symbolickou kytičkou poděkoval Hance Petru, protože ona je ta, díky které tady dneska můžeme stát a radovat se z toho. Moravská krása.